V Brně včera proběhla národní fairtradeová konference. Zástupci neziskových organizací, měst, škol a církví si vyměňovali zkušenosti, jak se u nich využívají výrobky s ochrannou známkou Fairtrade a jak o významu této známky informují veřejnost. Na místě natáčela kolegyně Dana Koutecká. Označení Fairtrade garantuje, že produkt vznikl v dobrých ekologických i sociálních podmínkách a že za něj bylo spravedlivě zaplaceno všem, kdo se na něm podíleli, což není u běžných výrobců samozřejmostí. Mezi nejprodávanější fairtradeové produkty patří káva, čaj, kakao, cukr, banány a bavlna z rozvojových zemí. Pokračuje Stanislav Komínek z organizace Na zemi, která byla jedním z hlavních pořadatelů čtvrteční konference. Přijde mi důležité, aby lidi si uvědomovali, že za každým výrobkem, který si kupujeme, je někdo konkrétní, který ho vyrobil, který s ním měl nějaký vztah. A Fairtrade nám dává příležitost kupovat si třeba kávu nebo čokoládu, u které máme jistotu, že ti lidi za ně dostali spravedlivě zaplaceno a že mohou žít důstojný život. S pěsti tady máme i osobní vazby. Snažíme se je navštěvovat, abychom znali jejich aktuální problémy, jejich radosti a dokázali si ověřit, jestli opravdu ten systém Fairtrade pomáhá zlepšovat život a jestli můžou opravdu žít důstojným životem. Osobní zkušenost pěstiteli kaká v africké Ghaně má Brit Bruce Crowder, jehož rodiště Garstang se díky němu stalo prvním místem, kterému se kvůli společným aktivitám obyvatel začalo říkat Fairtradeové město. It's about friendships. Je to o přátelství. Je to trochu jako po válce, kdy lidé v Británii navazovali vztahy s lidmi v Německu. Ta myšlenka je, že jestliže máte v té zemi kamarády, nebudete proti ní bojovat. Nebudete na ní házet bomby. Dnes je to stejné. Pokud máme kamarády v Ghaně, kteří pěstují naše kakao, nechci jíst čokoládu, kterou bych je podváděl. Obchod má být o přátelství, má být výhodný pro prodávajícího i kupujícího. Děti z mého města mají přátelé v Ghaně, naše školy spolupracují s jejich školami, podniky a tak podobně. A my se například učíme, odkud čokoláda pochází. Máme v Garstangu čokoládové workshopy, kde děti dostanou kakaové boby a dělají z nich čokoládu. A děti v Ghaně se učí, kam se od nich ty kakaové boby přesouvají. Některé z nich nikdy předtím neviděli čokoládu. Takže se učí, co jejich rodiče vlastně dělají, když pěstují kakaové boby. Pan Crowder byl hlavním hostem čtvrteční národní fairtradeové konference v Brně. Té se účastnila i Markéta Winkelhoferová, zástupkyně Ekumenické akademie, která zaštiťuje projekt fairtradeových církví. Fairtrade vlastně vycházel a byl započaty fairtradeové aktivity hodně lidma z křesťanského prostředí. Třeba ze západní Evropy, po dekolonizaci, hodně lidí právě bylo nespokojeno, včetně těch křesťanů, s tím, jak prostě ty nerovnosti mezi globálním jihem a severem pořád jsou a tou chudobou v takzvaných rozvojových zemích. A proto právě hodně z křesťanských prostředí vycházelo takový vzkaz solidarity. Pojďme podpořit drobný pěstitele a pracovníky, a pojďme ten obchod nastavit spravedlivěji. A my se hlásíme jako Ekumenická akademie, nebo i hodně z nich se hlásilo, my na to navazujeme, na takzvanou teologii osvobození, že ta chudoba prostě není přirozenou věcí, není to daný od Boha a právě jsme tady o to, aby jsme s tím mohli něco dělat. Podle organizátorů Fairtradeové konference jedním ze způsobů, jak člověk může v této oblasti pomoct, je iniciovat, aby se jeho sbor či farnost, škola nebo město staly takzvaně fairtradeovými. Proto je potřeba splnit 5 podmínek. Například pro sbory či farnosti to znamená mít oficiální souhlas sboru, zvolenou kontaktní osobu, podporovat Fairtrade, spotřebovávat produkty s tímto označením a zprostředkovávat význam Fairtrade veřejnosti. Sbor Českobraterské církve evangelické ve Volyni všechny tyto podmínky splňuje a proto je zařazen v seznamu fairtradeových církví. Eva Kadlečková z tohoto sboru vysvětluje, proč se pro tento krok rozhodli. Protože to bylo naprosto přirozený pro nás. My jsme se úplně původně zabývali myšlenkou pomoci Fairtradeu spravedlivého obchodu a až potom nás napadla nějaká certifikace, která šla jakoby mimo nás, ale považuju za přirozenou součást církevního života pomáhat.